Strana 16, cvičení 1b, přečteme si zadání. Narýsujte kružnici U se středem T, poloměrem 4 cm a úsečku CD, která neprotíná kružnici U. Tak náčrtek. Začínáme od té kružnice, tam má střed T, nazývá se U, a má poloměr 4 cm. No a úsečka, která neprotíná kružnici, tak to by mohlo vypadat třeba takhle. Někde úplně bokem. Ta konstrukce. Začneme. Kružnicí, střete, pravítko, kružítko, 4 cm, 4 cm poloměr. Tak. Zapíchneme do středu. Výborně, tak kružítko už nebudeme potřebovat a teďka u tušku. Tak. No a úsečku, která neprotíná. Tak. Ono to může vypadat malinko jinak, než jsem si udělal do náčrtku. Já jsem měl teďka víc místa tady, takže CD a tato úsečka opravdu neprotíná. No a zápis. Tak, co jsme narýsovali? Narýsovali jsme kružnici U se středem T, poloměrem 4 cm, no a ještě úsečku C. D, která neprotíná tu kružnici. Dobře, takže jsme si opět procvičili rýsování kružnice, no a ještě k tomu rýsování úsečky.